A chceš, že si ho vytáhneš? Dobře, neptám se radši. Tak, každopádně. Ještě 20 v této semifinálové skupině a pak nás čeká taková jemná přestávečka na to, abyste si mohli odskočit, dát si nějaké dobré pivko, pozvat mě na panáka. No a pak se přesuneme na další část dnešního dne a tím bude semifinále druhé skupiny. Takže máme takovou půl hodinku po tom, co oba dva jezdci dojezdí z té první semifinálové skupiny. A já vidím, že jsme připraveni, vidím, že porota je připravena. A já poprosím porotu, aby byla připravena úplně, protože poslední tání takzvané bylo, že to chce bez zakřivky. To znamená, ohřívat nebudeme, ale poletíme na prudko rovno do show, jo? A poletíme, a my ustoupíme tady i s krásnou paní doleva, protože on to tam nacpe určitě. Tak dobře, 3 minuty, porota ready, tady jsme taky ready. 3, 2, 1, go! A hned na start, na prudno bez plivnutí na hulváta. A jdeme se až do rohu. To je práce s prostorem. Ben dlouhý, ben dlouhý, no. O, dlouhý bude, když skočíme si to rychle, ale to bude v pohodě. První kolobán. Ano. Zaskákali jsme na Ostravě momentálně. A zase, koukej, boty, jo. Já pevně tu stupačku zahrkenou v tom kotíku. Na jak už vyrábí motovoce, ty vole. Vlastně, viděl jsi to? To tady uvidíme několikrát. Tak u toho takhle toče bych se pozvracel, ty vole, to byla rychlost. No. Tak, teď si vám, že čapíš na nádrží, snažíš se levou rukou zároveň spočítat prsí, takže to bude víc do kolika. Jak se jmenuje tenhle trik, jak tam tak je to třetí, ty vole. No, nevím, má to název vůbec. Třeba na nádrží do kola, nebo? Tak, kde se zase to skočíme? Nevyšlo to úplně. Ty vole, v těch otázkách. No, každopádně se toho nebojí, to nevidět. Wow. Jasně, no, to tady tu nabejí. A on z toho vypadl včera. Ale tenhle včera. Jo, já myslím, že jo, že přesně tohle udělal tam na tom rohu. A ve chvíli, kdy byl nahoře, si tam mal tom zadní brzdu a byl skok. A to on taky včera nevyšlo. Ty líp než včera. No jo, dneska můžeš makat. Dneska už jdou prachy. Nesmí se zastavit. Přesně, hlavně ani to nechcít na hlavu. No, přesně, to je tam přišel to všechno. Napakování zadní gumy. To jsme připravovali. Já se obávám, že tam došlo nějakému technickému problému. Trošku obávám, že nás toho teda hodně kčil. Musíme ho tam zastavit. Musíme to tak pojmu. Ještě jsem vteřin. Ježišmarja. Ale nepustil jsem o to klid. Nepustil se. 5, 4, 3, 2, 1. A stop! Historie. Tak. A jdeme rovnou na bonus, který nesmí zastavit. Když se zastaví, vznikne jezero. A je to tam. Aj! OK! Michal Piotrowski! No a samozřejmě máme časy na bonus trik. Jestli dáme, nebo nedáme? Matěj, ani o bonus trik nestojí! Bez zakřivky, bez bonusu, to byl Matěj! Okay. Matěj Piotrowski! No a já teda poprosím naši chatu, aby proběhla snad celou trať, protože mu to ucelovalo snad všude. Jsme takové komando na plac. Jak víte, by tohle mohlo vidět cítit do toho samozřejmě mluvit. Ale to je dobrý. Horný
prostor pro reklamní vložku pro naše partnery. Tak to řekni, ne? Řekni na to. No ty to řekni, já je neznám. Aha, takže nejenom já mám nulovou přípravu, kurva. Tak já s tebou musím držet úroveň, máme to 62 korun na hodinu. Ale tak generálního partnera znáš, ne? Samozřejmě, Pétek. O tom se jmenuje tahle ta show Pétek, Czech Stunt. Samozřejmě, tak. Samozřejmě celá akce se koná pod záštitou Moravskoslezského kraje. A mediálním partnerem je Hit Radio Orion. A mezi hlavní sponzory akce patří Motul, Renault Česká republika, Bono Auto, Forum Nová Karolina, Hermy Laser, Meatfly, Moto Fitness, Harley Davidson, Ostrava, Jankus, Lísec, Opec, Olbramice. No a mezi partnery patří Motozem, Motoškola pozadním, Furt Bokem, Areál, Libros, Boží Vašek, Flexifolie, Gentleman's Barber Poruba, Aprilia, AMG, Spoto, Ostrava a InSportline. Tak. Já chci vidět, kolik lidí, co tady je, bylo dnes.